Ahoj a já vás vítám u dalšího samurajského dobrodružství a jsme zpátky u hry Shogun 2 Total War. A přece jenom, jak jsem minule říkal, že najít dobrého hráče na Shogun 2 multiplayeru je těžké, tak jsem se kousnul, dal jsem vyhledat hráče a dokonce vám teď přenáším bitvu, kde jsem se střetnul s dobrým hráčem, který měl dobrý build. Jeho staty, co se týče vítězství kubků, porážek byly absolutně neskutečný. Takže se pojďme na to podívat. Když vystoupám opět s mojí kamerou do oblak, tak jsme na mapě vodopády, která je charakteristická, tím, že jsou tu vodopády nečekaně, ale hlavně svým poměrně úzkým prostorem. Takže kavalérie tady není zas až tak účinná, ale pozor, účinná. Kavalérie dokáže být vždycky, takže dobré si na tohle dávat pozor. Já teda přenáším svůj klasický spear build, ono jde víceméně proto, protože jsem počítal, že když se jde vodopády, tak se bude bojovat trošku v tom těsnějším prostoru, když to můžeme říct takhle, nebo hůř přístupný to můžeme nazvat. A hlavně mý nudači, co se týče jako veteráni, byli vybitý, i když pravda, no dači vám stačí jako základní, když se na ně naházíte dobré bonusy. Ale dost k taktice, když se podívám, a můj protivník je teda Bobo. A jenom taková menší historická vsuvka, tady jsem kdysi odehrál jeden, kdysi jsem se účastnil, kdysi dávno, jednoho velkého Shogun 2 turnaje a začínal jsem tady. Protivník byl tamhle a docela dost mě zničil, ale to je jedno. Tak teda můžeme to pustit na zpomalý režim, já teda ten build mám pořád stejný až na to, že mám dvakrát kavrbových mnichů, jednou na třetím, jednou na pátém levelu, dvakrát lehkou jízdu, jinak ten build je pořád stejný, jo, mám bojový mnichy, nemám DKQ samuraj, třikrát, čtyřikrát ručníky. Chtěl jsem si tady potom, myslím, obsadit, jo, je tady dílna a statek, takže víceméně ta dílna je asi nejlepší dojo. Co se týče mého nepřítele, má velmi zajímavý build, má tady Ashigaru's muškatama na pátém levelu, držníky s Naginatama, žilneře Ashigaru na devátém levelu Banzai, takže jedná se o klan zaměřený na meče, Cavalry Sir čtvrtý level, mixovaný avatar, Yari Cavalry čtvrtý level, Cavalry Yari na čtvrtém levelu s poměrně dobrýma upgradama, Ashigaru's muškatama pátý level, držníci, Ashigaru s dlouhými jary na pátém levelu, dobře vylepšený, další Ashigaru a DKQ samurai, takže on má velmi velký střelecký kompon, jako hodně sází na střelce, má tři muškety a k tomu jedny devítkový lučišníky, což už si myslím, že to je moc drahý, že ty DKQ začínají na šestém levelu. Pokud se nepletu, on má někde možná ještě schovanou lehkou jízdu, ale to s tím jsem si nejsem jistý. Jediný teda, má tu armádu hodně dobře postavenou, jo. Má tam ty muškety, víceméně spolehá na ty Ashigaru. Oni jsou velmi dobrý tyhle ty žilnéři. Ale já bych osobně, ty držní se zadvory, ale radši na téhle mapě bych volil Ashigaru s Yari. Protože on ví, když se podívá na tu moji armádu, když já mám jenom jeden lučišník, že já budu muset útočit na něho. Takže kdyby on měl Ashigaru s Yari a postavil by tam tu spear wallu, tady nebo tu kopí formaci tady do toho úzkého prostoru, měl bych to o dost těžší. Nevím, možná zvuk. Uvidíme. Kaj, výborně. Já teda vidím, co proti mě stojí za armádu, takže hned soudím, že už jenom podle těch skillů a podle toho, co jsem se koukal na jeho profil, se nejedná o žádnýho, aha, on to je rychlý. Se nejedná o žádného začátečníka, tak říkám, tak to vezmeme hezky z hurta, mý družníci jdou dopředu a plnějí svoji roli a budou kupovat šípy. Jinýma družníkama si obsazují dílnu, tam je zlepší zbroj, což nutně potřebuju. To obrany přebojí z blízka tu ne, já mám lepší jednotky, mám jich víc, ale ta zbroj se bude fakt hodit. Mýma lučišníkama myslím první zaměřuju jeho ashigarský střelce, ale brzo to potom přemýšlím na jeho DKQ samurai. Jeho muškety začínají pálit, ale já vím, že v tom soubě nemůžu zůstat.
Posílám lehkou kavalérii, ano. Měl jsem tam první poslat družníky. A aspoň jsem víceméně z... No jak... Nestíhám. Aspoň jsem víceméně zatlačil ty Ashigaru. On samozřejmě začíná stahovat, ale v tu chvíli udělal chybu, že dopředu posílá ty Ashigaru, takže já otáčím svoji lehkou kavalérii. A i když se jedná o lehkou kavalérii, já jak používám ty bonusy na ty kopíky, tak mám pouze 3 útok zblízka, možná je to ještě sražený nějakým jeho pomocníkem. Takže ta kavalérie to moc neudělá. Ale i přesto, že to lehká kavalérie, tak si všimnete, o kolik ona moc, o 20 mužů, jak srazí ty jeho žodnéře Ashigaru. A do toho přibíhají už moji bojoví mnichy. Mniši, já tady táhnu s dalšími mojí kavalérii a sázím na to, že oni to jsou Ashigaru a že je velmi rychlý v rautu. Mám tady na nějaký záloh, mé lučišníci střelili na jeho lučišníky a já tady vidím rychle možnost, že bych ho mohl pušenout takhle po křídle, dokonce jeho Ashigaru už váhají. Já mám tady rally a teď vidím, že mu to váhá. Ale bohužel Borkraj není ještě k dostání, samozřejmě teď on... Ten zvuk mě štve, proč nefunguje? Funguje, jadle. No, uvidím. Samozřejmě on teď on jako dává banzai, takže mu to jednotky neustupí. Já tady beru kavalér bojů knihu dozad, ale bohužel to jenom zabiju ty muže, já je nevyrautuju, já je potřebuji vyrautovat. Na druhé straně samozřejmě je domů držení snaky a tam hrdině umírají. Moji mniši taky hrdině bojují. Já to vidím, že jediná moje cesta je právě přes to moje levý křídlo. Obsadil jsem dílnu, takže moje jednotky mají dost velkou zbroj pod obranou přeboji zblízka. Ano, opět, on vede útok ashigarskýma mečema, tak já tam prvním posílám kavalérii bojových knihů. Hned zatím do Naginata samozřejmě tu kavalérii musím stahovat. Tady samozřejmě musím se hejbat, jeho pušky nemilosrdně střelej a zatím to jsou jenom držníci. Jeho první ashigaru meči na 7 mužích, ale už postupují. Takže první vítězství mě tady, ano, padá tady Warcry, první, ale má tady banzai. To mi moc nepomůže, ale díky velké koncentraci z mý kavalérie a díky tomu, že to pušil tak silně, tak se mi daří vyhrávat na tom levém příle a daří se mi ho zatlačovat do defensivy. A mně je jasný, že když jeho pušky nechám dělat jejich práci, tak mi tady ustřili. Takže neustále jsem mu vpadl, tak neustále se ho snažím držet. Ano, to je lehká kavalérie v zádech, jak říkám. Můj generál mimochodem je už jenom na 10 mužích, protože on po něm neskutečně střílí. To není moc hezké. Neustále se snažím pušovat. Tady si nechávám minuty jiný držníky a on dělá velkou chybu, že mě tady nepušuje. Moji zkušený bojový mištanky na tam pokračují. Že se vám tady dlouhý jary a šir. Samozřejmě tady moje ofenziva trošku strádá, protože tady bojují pouze držníci, ale já to brzo podpořím. A více mě chci ho převálcovat, říkám, že z toho levý křídlo jsem tady. Moji Ashigaru zlovými jary bohužel nemají moc velké využití, ale dávají mi do spearwally. A aspoň aby kupovali tu munici, aby získali čas pro ty moje ostatní jednotky. Já samozřejmě tady mám vzadu držníky a musím si dávat pozor na svého generála. Moje levé křídlo, říkám, stále vítězné, takže jsem jeho dále více a více tlačit do té defensivy. Moji jednotky už tady začínají strádat, ale samozřejmě jeho žovnaři z Ashigaru už taky na tom nejsou nejen. Posílám rezervy dalších na Naginata samozřejmě, protože tady vidím, že jsou tady jenom střelci, jediný jednotka jsou tady Ashigaru. Takže přestají to chci prorvat. Samozřejmě jeho lehká kavalérie momentálně beru útokem moje mnichy, ale to je chyba, protože oni už neudělají tak velký, oni nezmění tu bitvu a já beru svoji kavalérii a vytřepávám nebo útočím na tu jeho lehkou kavaléru, abych se zbavil jí v zádech. Samozřejmě on tady přichází další kavaléry z jary, já myslím, že si toho velmi, ano, všímám si toho. A jen tak v poslední chvíli mi dožní si snad jen tam a zachrání život mého generála. Na druhé straně stále tady pokračuju v útoku na jeho ashigarský meče. Padá tady Hold and Firm od mým dlouhých jary a širu, stále tady útočím na ty pušky. Jary se mi tady vzadu daří zničit, lehká kavalérie taky a momentálně se dostávám do kavalérní výhody. A to je pro mě strašně důležitý, že ono má stále spoustu střelců. Ano, já se to snažím třeba prorvat přes tady, ale tady to není úplně nejchytřejší. Je tady spousta kavalérie.
Moji tady husité neskutečně válčí právě s jeho jednotkama, a konce se dostávám i do boku právě jeho dlouhým jarým, kterým to nesvědčí. Myslím, že na těle nichák nemám ani Warcry, což je pro mě velmi špatný. Mýho generála musím držet vzadu, aby ho nezastřelili. Teď jsem se tady koukavlej, snažil obchvatný manévr, ale jinak jsou tady držnice, jinak tady přichází kavaléry s jary. To stejný se pokouším udělat z druhou kavaléry. A dokonce jeho kavaléry s jary tady zajímavý. Mých zádech. Ale dobrá, no, ano, teď on tady padá Warcry a to má neskutečný drtivý účinek na jeho morálku. Koukám jenom, že ono to nedošel na ty jary, to je škoda. Ale jak vidíte, jednotky mu začínají váhat. Svítá mi naděje, jeho kavaléry nemůže moc dobře zasahovat do mých zad, ty záda mám pokrytý, můj generál stále žije. Většinu jeho armády stále tvoří pušky. Takže to je pro mě dobrý, já se tady pomalu začínám zbavovat jednotlivých jednotek, tady můj ne úplně šťastný zepředu útok lehkou kavalérii, ale vidím tady způsob projet ze zadu a právě až když se jary, byť teda už kavalér to z jary tomu neprospěla, ale víceméně bouchá do zad. On se momentálně nachází v silné defenzivě a já mu šlapu. Já po něm jdu jak slepice po flusu, protože vím, že nesmím nechat jeho pušky dělat jejich práci. Jdu tam. Jdu si proto, samozřejmě tady mám zbytečně blblých moc jednotek, ale on tady bohužel má manzaj, takže ty jednotky neustupují. Mí hrdiny držníci tady jdou zastavit palbu jeho Ashigaru s jary. Jeho držníci z Naginatama se zoufale snaží zastavit. Moje zkušené míchy na 6. levelu, ale jedná se už o předem prohraný boj. Tady dochází Banzai, což znamená, že Ashigaru meči odstupují a uvolňujeme ty další jednotky. Mám tady volnou kavalérii, kterou můžu, na kterou si stále budu šetřit, protože mě budu muset nahánět jednotky. Tady stále 29 kavaléristů z míchů s Naginatama. Tady pomalu ničím jednu jednotku za druhou, i když jeho generál se snaží, tak přece jenom jde utočit do velmi zkušených mnichů s Naginatama. Tady se mi daří odchytávat právě jeho muškety. Byl lehká kavalérie, i když to není nejlepší, tak právě že beru přímým útokem ty dvě jednotky. Oni jsou osamocený, většina jeho armády už utekla. Má to morální debuff a daří se mi je vyklepat. Na druhé straně, byť Ashigaru ještě střílí a snaží se nějakým způsobem vrátit bitvu, ale bojovým, že snaky na tam jsou neúprostný, velmi lehce si poradí právě se samurajem Staikyu a už přímo obočím na Oni Ashigaru a mí Naginata samuraj jdou po jeho generálovi a to už víceméně je o bitvě rozhodnuto, protože samozřejmě to mám ještě svého generála. Takže musím uznat, že po dlouhý době dobrá bitva, kdy jinak to bylo dorazit nabité vítězství. Zapotil jsem se u toho, nevěděl jsem od začátku, že jsem vítěz, protože to pušování, ta neustálá palba. Dalo mi to zabrat, ale mi obřel generál, takže dobrý. Takže se zase uslyšíme až u konečné. Máme tu teda Oni vítězné konečné výsledky. Byl jsem přečíslený, ale nakonec opět jako vítěz. Když se teda podíváme na statistiky, tak jednoznačně bojovní mniši dostali svému jménu 300 kg 210. Musíte. Lehká kavalérna stojí na kilech velmi pěkně. Bojovní mniši sice jenom 70 kg, ale splnili důležitou úlohu, že zaměstnali jeho lučišníky, kteří přímo mohli jít po mém generálovi a kde mimo je umřel generál. Bitva by mohla dopadnout úplně jinak. A jak jsem říkal, že se tady kavalérna se vyplatí, tak 101 na lehkou kavalérii je úžasné. Ano, třeba Ashigaru s dlouhými jary se tuhle tu bitvu nevyznamenali, protože oni jsou spíš na to, aby na ně někdo zautočil, což v té bitvě nebylo. Ale opět, mají 105 ztrát, takže víceméně řekněme se obětovali pro to, aby jiné jednotky mohli tu bitvu vyhrát. Oproti jemu, když se podíváme, všechny jeho tory muškety na 100 kilech, takže je vidět, že s nima, že buď já jsem byl moc pomalej v pušování, nebo je umí velmi dobře používat. 81 kg na Jodnéřích, což už není zas až tak moc na to, že je to devítkový veterán s Banzajem a bojoval proti kombiníkům, to není zas až tak moc.
Samozřejmě já jsem používal kuchaře, takže jsem mu ten mele, ten útok zblízka od vás srazil, ale není to žádná slava, dajky Q68, taky nic moc, jo, generál nic moc, a zbytek jako teda armády, nic moc. Ano, jo, Jary si na to vedli velmi podobně jako ty moje. Ale musím uznat, že zajímavá bitva po dlouhý době konečně. A přece jenom občas se podaří natrfit na nějakého zkušenějšího hráče. A doufám, že se mi dostane častěji, abych vám mohl přinést víc zajímavějších bitev. Takže zatím u jiného jakéhokoliv dobrodružství. Zatím ahoj.